Toto je Štěpán. Štěpán pracuje jako obchodní zástupce v českobudějovické pobočce plzeňského Prazdroje už 22 let. Za tu dobu se však musel vypořádat s mnoha úskalími. Musel prodávat plzeňské pivo v modle budvaru. Mě nikdy nedostanete, hobiti! Musel čelit živelným pohromám. Však se nebojte, už vám to vezu, paní vedoucí. Byly tu však i jiné krize než ty živelné. Nejprve ta ekonomická, ale pak i ta horší. No a teď covid. Co myslíte? Zvládne to Štěpán? Táhni někam, šmejde. Poradil jsem si s horšíma, tebe zvládnu taky. Společná budoucnost. Světlé, tmavé i řezané zítřky, ve kterých se vše v dobré obrátí a ve které se zlatavý mok opět vleje do trubek všeho míra. Je čas vyrazit.